nám to zatím vyhybá pěkně ten déšť tamhle vlevo. To je super. Jo, jo, to bych chtělo. Jo, jo. Tomu koni je to vlastně jedno, že jo, že tady jsem nahoře já a jdu do větví. Jo, jo. Jasně. No, to je pravda. Jo, ocasem. No, tady je hezká louka. To je pěkný. Divoká. Terénní vozidlo. No, moc se rozběh. On to tady možná zná, ne? Že to má naučený. No, jo, jo. Tak můžeme kousek, no. Tak jestli to zvládnete, tak kdyby cokoliv řekněte, já zase zpomalíme. Jasně, jo, jo. Aha. Jo? Jasně. Hezky si běžel, no. Hahaha.
Ne, to je první, tak to vymetáte. Já jdu za váma, tak vymetám si, co jsou vejš akorát. To máme rozdělený. A ty seš princezna na konci, no. Kadíme. Dobrý. Těch snad to zachůze. No. Tady v té vejšce vlastně nejsou ty klišťata, viď? Evi. Proto tak chceš jezdit na těch koních. Jasně. Na to zastaví. Jednou se mi podařilo vykadit se v kusu. Aha. Fakt, ty v kusu. To je musí hrozně lákat tady ta tráva. Taková narostlá. Jo, jo. Tak jo, můžem. To je pravda. Tak je hodný. Hodný pak už. No, je to super. Jsem se bál, že nás to chytne a... Tak akorát. Rýs. Tady ven z toho rigolu. No, hodně.